A akce! Natáčení je zatím super. Moc se mi líbí, že všechno jedeme několikrát a opravdu testujeme různé alternativy a nenecháváme úplně nic náhodě. Bylo natáčení. No, natáčení bylo fajn, v příjemné atmosféře. Maruška byla moc šikovná. Moc šikovná. Jak se ti to líbilo? Líbilo. Štáb jsou profíci, takže co víc? Krásný den. Krásná práce. Spot byl úplně super spolupráce, tady Maruška skvělá, Ondra, Evelina, jak by jsme. A nejúžasnější byl samozřejmě pejsek, kterého jsme tady měli. A takhle to nějak probíhalo. Těšte se ve vašich televizích. Přijímačka.